zdravím vás v Bulota. Yeah.
Let's go!
bude. To je fakt úžasný. Ne, pečka. Půjdem do prdele. Já nevím, já natáčím jedná se jenom. Že tě to vůbec bavilo. Prostě rád po půlci. A... Hele, ale hoči to nejímá. Lumpiku! Pando, Lumpik! Potem... Ukončíme to! Dovolátím plenem. Takže, my tři vám přejem do toho roku. Oni jsou tě zdraví! Natáčej! Pojďte! Pojďte, Pando! Hodně se to. Je to do nového roku. Hodně se to dělá zdraví všem. Dobře. Já šprdě, vole. Já bych se tě uznal, kámo, ty vole. Je to do toho nového roku. Ježi, vy se bojíte. Patriku, pojď sem. Je to do toho nového roku. Nám, fanoušku. Na profilu YouTube. Pojď tomu, kako. Je to jim popřej. Patrik Kolařík a to si jsem tebro, bro, ten si, jo? Takže, čakujeme rok, hodně úspěchů a hlavně málo alkoholu v plivy. Jo, protože my jsme borci a my to dotážeme dál. Takže Patriku, a kde je rok 2004? Hele, a teď další člověk. Popřeje našim fanouškům na YouTube, popřeje to on. Šáste na vole! Pane Milka, se nejde neposlou! Má! Takže všichni popřejeme se. A prostě to dílejte! Jo! Šáste na vole! A to dělou všichni prostě! Protože všichni to byly jedinoty. Já bych to asi ukončil, ty vole. Já zvědu, to je spíši.